Krásný dobrý den dámy a pánové, vítejte u speciálního 4. dílu Week of Legends, těch nejzajímavějších zpráv, jak on to vždycky říká, za poslední půl týden stručně a srozumitelně pro všechny, kteří chtějí, aby další díl Vole uváděl na kolejích. To je nějaká narážka na jeho vysokou školu? Nebo na ten incident? Já samozřejmě nejsem Herdin, ten mě požádal, abych tenhle jubilejní díl odmoderoval, na což jsem nemohl říct ne, to je krásná čest, takže děkuju. Navíc všechny ty novinky napsal, jsem se původně bál, že budu se hledat sám, to by byl takový gaming speciál, nicméně to možná přijde někdy jindy. A dneska se budeme teda zabývat obdobím od středy 21. do 25. února. Jseš ready? Tak jdem na to! Pamatujete si ještě tento takzvaně rasistický útok na zpěváka ze Superstar Jana Bendiga? Tak policie potvrdila, že to opravdu bylo domluvené. Bendik i jeho rádoby agresor mohou za křivou výpověď dostat pokutu až 50 000 korun, což je rozhodně méně, než by museli zaplatit za takovouhle velkou publicitu. Takže asi dobrý. Co není dobrý, je, že jeho bratr Marcel měl těžkou bouračku, když se vracel z jeho koncertu. Rozbil hlavou okénko, takže v nemocnici dostal fixační krunýř na páteř a na krk. 60-letý řidič cisterny na Tachovsku vzal alternativní trasy na novou úroveň. Kvůli mlze to vzal rovnou přes střed kruháče. A bohužel tam zůstal zaseklý. Z nákladu mu uteklo 400 litrů nafty. Opilý nebyl. Ono se říká, že všechny cesty vedou do Říma, ale tahle nejspíš ne. Státní zástupce nepodá dovolání u kontroverzního případu muže z Brna, který dlouhodobě znásilňoval vlastní dceru. Nepřiměřenost trestu se nedá napadnout, protože je uložen v trestních mezích sazby. Případ ještě řeší ministerstvo spravedlnosti. Slovenka, která pomočila Korán a poté vyhrožovala prezidentce Čaputové. Čaputová, toto je moja výzva pro teba. Vyzývám tě do ringu, ty a já. Můžeš si vybrat v ringu, co chceš. Buď box, buď wrestling, alebo kickbox. Ak vyhrám, jednoducho vypadneš. A najlepšie bolo, keby si vypadla z našej krajiny, pretože si iba hanbou našeho národa a vlasti. Neuspěla se svým odvoláním ani u nejvyššího soudu. Půjde tedy definitivně na 3 roky do vězení. 3 roky sa vám zdá byť pri vysoký trest? Za tu pedofiliu, čo robia cez mnechci? Hej. Uznán vinným za podněcování k nenávisti za svůj tweet o Palestíncích byl i starosta Řeporyjí Pavel Novotný. Ten podle jeho slov nejdříve oznámí pokutu manželce, protože se jedná o 5místnou částku začínající nepěkným číslem. Takže vycucám si z prstu plus minus 80 tisíc. Děkan Ševčík už není děkanem. Městský soud odmítl u jeho žaloby VŠE uznat odkládaný účinek, takže byl definitivně vyhozen. Zástupci města se rozhodli na odstranění skvotu, ve kterém skoro rok tábořil před úřadem vlády Ondřej Thor a jeho pohunci. Stany tady je v rámci ústavního práva ohlášeného shromáždění pro milion lidí, tudíž není možné ho odstranit. Pokud svůj stánek brzy neodstraní, udělá to samotné město. Asi nebyl hoden. Pokud chtějí vidět, jak takový dezolát smrdí, tak jim to klidně ukážu a nemám s tím vůbec žádný problém. Internetovému obchodu Rohlík.cz se nelíbilo počínání zemědělského podnikatele Jandejska s jeho traktorovými demonstracemi. Proto přestali odebírat produkty od jeho firmy Rebit.cz. České vlastence to ale naštvalo natolik, že jejich nenávist došla i pod profil košíku.cz, který ale s Rohlíkem nemá nic společného. Takový kousek. Takový kousek. Protesty farmářů po celé Evropě neustále pokračují. Uplynulý týden se nesl v duchu mezinárodní spolupráce a společné blokády hranic. Na těch polských nepochodila dezinformátorka Gagliardi. Tak jsme jeli s Lenkou podpořit zemědělce a ještě s pár lidma. A na dotaz, proč neblokují silnici, nám řekli, vy nejste zemědělci, tak vypadněte. Ale upřímně, koho takový člověk zajímá. Jdeme dál, jdeme pryč, čeká nás politika. Na povrch vyšel dopis, který by mohl znamenat konec šéfa odboru Středuly. Podle něj totiž neplatil 5 měsíců členský poplatek v odborovém svazu Kovo jeho domácí buňce. Pokud v ten moment nebyl členem žádné další buňky, zanikl automaticky jeho mandát. 4 lidé, kteří v roce 2020 ve Velké Británii zvandalizovali a shodili sochu Edwarda Colesna do řeky, se uhájili, že to bylo v rámci svobody projevu a byli zproštěni viny. To znamená, že pokud se ti fakt nelíbí nějaká socha. Britské vládě došla trpělivost a mění zákon tak, aby demonstrantům odzvonilo. Právem na protest se již nepůjde hájit, pokud bude narušovat veřejný pořádek.
Dále třeba bude hrozit až měsíc vězení za zakrývání obličeje na protestu. Pokud byste chtěli mít představu, v jakém stavu je právní stát Maďarska, tak kandidátem na nového prezidenta za Orbánovu vládní stranu Fidesz je přímo současný předseda ústavního soudu. V Americe proběhly další republikánské primárky, tentokrát v Jižní Karolíně, která, přestože je rodištěm Trumpovy sokyně Nikki Haleyové, tak je jedním z nejkonzervativnějších států v USA. Donald Trump tedy již po čtvrté vyhrál, tentokrát s velkým náskokem. Haleyová se ale pořád nevzdává, i když podle projekcí médií už nemá šanci. Pan prezident Pavel na Mnichovské bezpečnostní konferenci přišel s plánem, jak na Ukrajinu dostat přes 800 000 kusů dělostřelecké munice od soukromých zbrojovek po celém světě. Zájem to zafinancovat projevila již Kanada, Dánsko a další státy pod podmínkou, že nebudou zmíněny. V sobotu to byly 2 roky, co Rusko zahájilo svoji invazi Ukrajiny, takže na její podporu se mimo jiné i v Praze sešly tisíce lidí. Rusko v ten samý den slavilo. Mezi ohňostroji jim ale proletěly 2 drony a zasáhly budovu největší ocelárny v zemi. V závodu propukl obrovský požár. Ukrajincům se také podařilo sestřelit další velmi drahý průzkumný letoun Beriev A-50. Ruští váleční blogeři se domnívají, že si ho jejich strana opět sestřelila sama. Každopádně zbytek těchto letounů byl raději stažen ze vzduchu. Pokud tento trend bude pokračovat dále, představuje to pro Rusy velký problém. Ruská armáda zahájila opět velkou ofenzívu na severovýchodě Ukrajiny s cílem ovládnout zbytek Luhanské oblasti. Jejich uspěchaná agrese kvůli Putinovým volbám si ale vyžaduje velké ztráty, což se projevuje už i tím, že na frontu lákají i ženské vězeňkyně. Další propagandistický snímek je zaměřen přímo na českou mládež. Rusku totiž stále leží českém dodané raketomety Vampire, kterými byl údajně zasažen Belgorod. Neštěstí přirovnávají počínání nacistů v Libicích za druhé světové války. Asi mysleli Lidice. Vyzývám vás osudit toto přestupení a poprosit svých rodičů přestat poskytovat zbraně ubíjejícího rusínských dětí. My, vaši sverstníci, i chceme družit s dětmi z jiných států a dělit se s nimi kulturním a historickým dostojením. Matka ruského opozičníka Navalného konečně po snad týdnu dostala jeho tělo. Úřady jí prý vydírali, aby syna pohřbila tajně, jinak jí ho nevydají. Tělo nakonec získala, i když jim neustoupila, ale jak pohřeb proběhne, se stále neví. Jsme vážně v nejtemnější timeline, že jo? Radši jdem na vědu. Korejští vědci vyvinuli rýži s buňkami hovězího masa. Jedná se o nutričně bohatou potravinu, která by se mohla v budoucnu masově prodávat. Masově? Za jen o trochu větší cenu než běžná rýže. Umíš si představit ty chudáky děti v budoucnosti, které budou ve školních jídelnách jíst nejenom tuhé maso, ale i tuhou rýži? Jsme to měli ještě dobrý. V USA dostali povolení k prodeji první květiny svítící ve tmě. Tyto modifikované petunie se nebudou prodávat ani za příliš velkou cenu. Zhruba za 680 korun. Po selhání mise Peregrine se Američanům konečně po 50 letech podařilo úspěšně přistát na měsíci. Jedná se i o historicky první přistání soukromé firmy. Šlo o Odysseus od firmy Intuitive Machines. To je strašně cool. Já si tady s dovolením jenom dám stahovat Kerbal Space Program, tak a můžeme pokračovat. Anakonda velká má nakonec 2 různé druhy. Na zastánce toho nového přišli věci nyní v deštném amazonském pralese. Je tlustý jako pneumatika, je dlouhý 8 metrů a váží 200 kg a žádný blbý joky v komentářích. Google u svého AI modelu Gemini představil generaci obrázků. Lidé si ale hnedka všimli až moc velké zaměření na diverzitu. Nástroj generoval u svých výtvorů náhodnou rasu lidí, i když po něm bylo požadováno historicky akurátní snímky britského krále, papeže nebo zakládajícího otce Ameriky. Po velké vlně kritiky Google tvorbu obrázků dočasně pozastavil. Mezitím OpenAI se svojí Sorou nadále šokuje lidi. Takto vypadal Will Smith generovaný AI před rokem. A tak to vypadá nyní. Jenomže ne tak úplně, protože tohle byl skutečný Will Smith, který si z nás všech vystřelil. Člověk už fakt neví, co je pravda. Jseš ty pravda? Jsem já pravda? Jdem na hry. Ty jsou pravda. V tomto roce nás pravděpodobně čeká hra Kingmakers, která vyvolává podobné pocity jako Palworld. Autoři opět vzali osvědčený koncept, jako třeba středověká válečná strategie, a dali do toho prostě bouchačky? Ok, pojďme si přiznat, kdo z nás neuvažoval nad tím, že se vrátí v časem zpátky do minulosti a se svými aktuálními znalosti bude mágem, bude dobývat hrady? Ne? Já taky ne. Tvůrci mají dokonce za sebou titul Road Redemption, takže by to ani nemusel být podvod. Lidé jsou zmatení novým jménem pro připravenou bojovku od Riot Games, doteď známou jako Project L. Titul byl ohlášený jako... Tak schválně, vole. Schválně.
2XKO. A nebo 2KXO? Zřejmě myšleno jako dvojitý knockout. Proč se to prostě nemohlo jmenovat, já nevím. Riot Rumble? Zase na druhou stranu 2XKO je celkem unikátní jméno a všichni se o tom baví, takže... Co já vlastně vím. No a nyní zhruba 7 minut zmatených záběrů a spousty křiku z Lidl Cup. Já chtěl jsem říct si to nejlepší z československého Twitche, what the fuck? Week of the week. Jsem zpět! Jsme zpátky! Jsme oficiálně zpět! Na to je ten Jolík, ty káre, to možná i ty? Čau. Já si to ještě uvěřím. To tam máš za sluhu, ty vole. Aha, z toho hovorí frajerka. Aha, jo, sorry. Sorry. Ježiši, ty jsi dneska ústojí, Vláďo. Já to jako, já nevím, co to do mě vělo, já úplně jsem šílený. Maybe they've got aliens, that'd be exciting. Yeah, we'll see about that. And what are the odds they left the gate unlocked? Pretty low, I'd imagine. Fialová jako... drahota, ježíš Vojto, proč to dal public? Jsem vip, on má i ten skin, počkej, on má i ten... on má i ten skin! Ne. To je kdo, já se poseru. On neměl... Cože? Cože? On neměl vidět vůbec žádnou zbraň, ten debil, ty vole, viděli jste ho? On běžel bez zbraně a najednou prostě on to vytáhl během vteřiny. On čeho dělat bankomat? Já nechápu, jak můžeš být takhle retrovanej, fakt! Nový prostor, kupte si nový prostor. Se nedá, vole. Pojď sem. Já ti říkám, pojď sem. Nový prostor. Pojď nikdo hodit. Pojď nikdo noviny házet nebude. Pojď sem. Vedle. Stoj. Zastav. Já ti říkám, zastav se. Jednoho jsem sejmul. No, bojím se, že přijde jeho kamarád teď. Jo! Přišel jeho kamarád. No, ležím. Kde jseš, k***a? Jsme dvojčata jednovaječný, my máme být vedle sebe za ruce se držet, vole. Sleduj, jo. Sleduj, co vymyslí. Tak schválně. OK, hey. Tak asi ne. Hello there. Co ti... Co? Dič. Tak jo, jdem na to. Odpal! Počkej, to jaký poškození dávám? Oh, OK. Jaký poškození dává ona mě? Jak se mi schválně ještě vysmívá? A jsme na konci, dámy a pánové, díky moc krát, že jste se na tohle video koukli, díky Herďovi, že mě pozval. Příští týden už budete mít zpátky, to se vůbec nemusíte bát. A snad se ti to kurňa líbilo, protože jsem do toho dal úplně všechno! Dobrá komunita je to, co streamera tvoří. Když tu bolí nebo hoří, tak ho vždy podporí. Vždycky v chatu může najít emotikon lásky. Nad loupou otázkou sedí a trhá si vrásky.
Dobrá komunita je to, co streamera tvoří. Když tu boří nebo hoří, tak ho vždy podpoří. Vždycky v chatu může najít emotikon lásky. Nad hloupou otázkou sedí a trhá vrásky. Dobrá, to by stačilo.